každá ta věc přichází vždycky na nějaký impuls z mýho života, že něco vidím, něco prožiju nebo něco ustáleného se děje, co mě najednou překvapí a já začnu přemýšlet o tom, jak to nějak stvárnit. Třeba například tady ten stůl s prasečíma nožkama a s prasečí hlavou, to je výsledek toho, že děláme zabíjačku. Když jsem byla malý dítě a jezdila jsem k babičce a dědovi, tak oni vždycky zabíjeli prase a teď ta krev na tom sněhu. Já si to pamatuju, jak jsem byla dítě, jak to bylo jako efektní a hrozně zajímavý. No a když jsme se nastěhovali do chalupy po těch mých prarodičích, tak jsem si říkala, tak to musíme, když tu teď žijem, tak musíme znova začít dělat ty staré věci, protože to patří k té vesnici a k tomu životnímu stylu tam. No tak jsme objednali prase a máme teď každý rok zabíjačku. No a když máte zabíjačku, tak máte hostinu a hostina to je když se sejdou lidi a jí se. A jedlo se od pravěku nebo od nepaměti, takže jsem vlastně k té hostině udělala i hodiny, to je symbol toho času, v kterém lidi vždycky lovili, vždycky jim dělali nějaký velký hody, a aby se sešli, aby spolu byli. No a protože to vlastně jsou příběhy z mýho života, tak když třeba vidím stůl, to je Larsův stůl, který zdědil po předcích a má ho ve svém loveckém srubu ve Švédsku u jezera v lese, v hlubokém lese, kde jsou rysy, medvědi a losy, tak jsem si říkala, že ten stůl použiju na tu hostinu. A pak třeba puška, to je jeho puška zase, která tam visí už stovky let, protože ji používal nějaký jeho předek, tak jsem vzala pušku a odlila jsem ji ze skla. Všechno, co dělám, je ze skla, nejenom ze skla teda, ale ze skla je to proto, protože jsem už od 15 let studovala střední uměleckou průmyslovou školu sklářskou, pak na Umprum sklo, pak jsem ještě vlastně dělala doktorát ze skla, takže to je to, co umím a můžu to dělat a umím to, tak to dělám z toho skla, protože to můžu dělat sama a pro mě je důležitý, že to můžu dělat sama. Že můžu to dělat od začátku až do konce a vlastně při tom procesu pak člověka napadnou úplně nové věci a vlastně mu ukazují cestu dál. Mám výhodu, že můžu dělat takhle velké věci, protože mám velikou pec. A tu velikou pec mám proto, že jsem vždycky chtěla dělat velké věci, ale nemohla jsem, protože jsem měla malou pec v malý dílně v Praze. A když jsem se přestěhovala do toho domu babičky a dědy, tak jsem přemýšlela o tom, jak si udělat to tak, abych mohla manipulovat s těma hmotama. Takže jsem vymýšlela systém jeřábu a kladek a pec, která může vyjíždět ven. A teď to všechno funguje. Mně se zdá, že vlastně všechny objekty, které kdy vytvořím, ačkoliv se může někomu zdát, že k sobě nepatří, tak všechny vlastně jsou z mýho života. A pro mě k sobě patří a nikdy nevidím problém je vystavovat společně. Takže a tahle ta výstava zrovna je vybraná tak, aby tematicky nějak spolu jako souvisela. A mně se líbí, že to tady vytváří takový svoje vlastní prostředí, jako by vyloupnutý přímo z mýho života. Jo. Takže já si tady připadám jako doma.